Dobrý den, jsem Jakub Tesařík, můj spolupracovník je Michal Špitálský a náš projekt si dal za úkol přepracovat propagaci regionálního festivalu Jeden svět v Ústí nad Orlicí. Regionální festival Jeden svět v Ústí nad Orlicí 2019 byl již 11. ročníkem a za těchto 11 let si získal své věrné příznivce. Co se ovšem nedařilo, bylo přitáhnout nové návštěvníky, obzvláště mladé lidi. Zjistili jsme, jak doposud fungovala propagace jednoho světa v Ústí nad Orlicí. Informace o festivalu byly v tištěných materiálech, plakátech po městě a v jediném článku na webu organizátora, což podle nás nebylo dostatečně informativní a viditelné. Stránky na sociálních sítích sice založené byly, ale nebyly plněny žádným obsahem. Organizační tým rovněž utrácel nemalé peníze za grafika, který pouze předělával pražské podklady a také za výlep plakátů, jehož cena rostla každým rokem. Rozhodli jsme se festivalu pomoci přilákat nové návštěvníky. Po zanalizování statu quo jsme se pustili do práce. Začali jsme vytvořením tiskovin, které vychází z pražského centrálního grafického manuálu, ale zároveň nechávají prostor pro unikátní prvky pouze pro festival v Ústí nad Orlicí. Díky tomu jsme byli schopni umístit do našich tiskovin všechny informace a nikoli pouze stručný výtah. Takto jsme vytvořili dvoulisty, skládačky, velkoplošné billboardy a vstupenky. Rovněž jsme vytvořili návrh placek, které byly prodávány v rámci festivalu. Po dohodě s organizátory bylo upuštěno od výlepu plakátů na plakátnice. Toto rozhodnutí ušetřilo nemalé peníze. Dalším krokem bylo vytvoření nového webu pro festival, kde měly být informace umístěny tak, aby je návštěvník našel přehledně na jednom místě. Na web byly také psané články o průběhu festivalu a umisťovány fotky z něj. Také jsme zde mohli plně využít celá hotového rezervačního systému vstupenek, propojeného s obchody obchodního družstva Konzum. Web byl laděn do stylu celého festivalu, aby byla zachována jednotnost designu. Web byl také navržen tak, aby se pro příští ročníky dal design jednoduše změnit. Poté jsme současně s webovými stránkami oživili i stránky na sociálních sítích a začali je plnit obsahem. Objevovaly se tu upoutávky na filmy, kvůli tomu jsme vytvořili i krátké intro a outro pro regionální festival, které se objevilo před upoutávkami a po nich. Rovněž jsme zde začali propagovat jednotlivé filmy a filmové dny. Organizační tým se rozhodl na zkoušku investovat i do propagace na sociálních sítích. Na Facebooku Jednoho světa v Ústí nad Orlicí přibylo za tuto dobu 47 nových sledujících. K festivalu patří i jeho podzimní připomínka. Jejíž účelem je propagovat festival v době mezi dvěma ročníky. Letos se na podzimní připomínce promítal film Projekt Babička. K tomu jsme připravili podklady na propagaci dle filmových materiálů. Dále se zde představil nový projekt organizačního týmu Babi jede, jemuž naše grafika dala tvář, pod kterou je znám. Abychom mohli vyhodnotit úspěšnost naší strategie, vyžádali jsme si data od organizátorů i z předchozích ročníků. Ročník, který jsme propagovali, měl o 11,8% vyšší návštěvnost. Abychom mohli vyloučit možnost větší divácké atraktivity, zeptali jsme se na toto srovnání organizátorů i v jiných městech. Ti tuto hypotézu vyvrátili, neboť návštěvnost v jiných festivalových městech na rozdíl od našeho klesla v průměru o 10%. Zároveň jsme dokázali snížit náklady na festival o 9,1% díky vyškrtnutí výlepu plakátů po městech. Webové stránky byly úspěchem. Ještě před samotným začátkem festivalu, což je 22 dní, Google Analytics zaznamenali 677 návštěvníků a během týdne, kdy festival probíhal, až 507 návštěv. Pro zajímavost, celková návštěvnost festival v Ústí nad Orlicí je 1350 návštěvníků. Srovnávat například návštěvnost webu ovšem nemůžeme, neboť neexistují záznamy z předchozích ročníků. Umístili jsme proto aspoň na sociální síti a do e-mailového newsletteru dotazník, který nám měl umožnit alespoň nahlédnout do těchto statistik. Otázce, jak jste se dozvěděli o festivalu Jeden svět 2019 v Ústí nad Orlicí, jsme si potvrdili, že většina návštěvníků jsou stálí příznivci. I přesto se sociální sítě objevily na třetím místě v celkovém žebříčku, což znamená, že naše kanály dokázaly oslovit nové diváky.
Abychom určili, z jaké věkové skupiny jsou noví návštěvníci ze sociálních sítí, dali jsme do dotazníku doplňující otázku na věk. Dva noví návštěvníci jsou ve skupině pod 15 let, tři v rozmezí 15 až 20 let, jeden v rozmezí 20 až 30 a jeden mezi 30 a 50 lety. Otázce, kde jste hledali informace v průběhu festivalu, jsme chtěli zjistit, jak moc lidé využívají nové kanály, jako jsou sociální sítě a web. S potěšením jsme zaznamenali, že nejčastější odpovědí byly právě sociální sítě a nové webové stránky. Poté jsme ještě chtěli zjistit, zda jsou lidé spokojeni s novým webem. Většina dotázaných buď byla spokojená, nebo web nenavštívili. Dva dotázaní ovšem spokojeni nebyli. Pro tento případ zde byla doplňující otázka, proč tomu tak je. Zjistili jsme, že je to tím, že oba jsou zvyklí na starý koncept. Do dalších ročníků se chceme soustředit především na zefektivnění naší strategie pomocí nových dat a dalších dotazníkových šetření.